Ahoj, děti, ahoj. Ahoj. My vás tady dneska vítáme. Pavle, já vám dám špunty do uší a budu ráda, když to vyzkoušíte, poslouchat s těmi špunty. Protože tak si vyzkoušíte, jak se cítí děti, když jakoby špatně slyší. Jo. Počkáme, až si dá Pavel ty špunty do uší, aby vyzkoušel, jestli nás bude poslouchat a jak hodně nás uslyší, anebo vůbec. Jediné moje očekávání, které jsem měl, tak bylo to, že je to asi bude zajímavá zkušenost. Ale vůbec jsem nevěděl, do čeho jdu. Já jsem velmi milé překvapený. Je úžasný pozorovat, jak jsou ty rodiče strašně jako milí, skvělí a trpěliví. Protože to určitě není jakoby lehký, takže veškerá poklona. Studený. Já jsem byl v roli dítěte. Měl jsem tam svoji maminku, která teda byla paradoxně mladší než já. A bylo to fajn, tak jsem se tak jako, jsem se zahrál s dětma. Bylo to hrozně, hrozně milý. Nebuď se pořád. Tohle je hodina, kdy jsou vlastně maminky bez dětí. Děti zůstaly na individuální práci nahoře v herně, kde jsme předtím byli. A tady se maminky učí znaky, které potom můžou používat při komunikaci s dětmi, když třeba nemají implantáty nebo nemají sluchadlo, když se jim vybije baterka, tak můžou používat znaky. Hlava. Když budete kroužit, tak je to záchod. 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 Ano, když se krouží, tak je to, že záchod. Záchod. Ano. A nebo náchod. Náchod? Ano. Ne. Oboje. Náchod. Ano. Musím říct teda, že tady je strašně skvělý a milý personál. Takže se mi s nima a určitě i těm dětem se strašně hezky jako spolupracuje. Samozřejmě to zní jako klišé, musíme si pomáhat, ale je to pravda, protože jsou slabší, jsou silnější, zase ty silnější jsou v něčem slabší, ty slabší jsou zase v něčem silnější. A tímhle tím způsobem, když se jakoby různě pomáháme prostě a nehejtujeme se, a jsme vlastně jakoby na jedné lodi jako lidi, jeden tým, jedna rodina, tak je to skvělý. Dva, jedna, tak letí, letí letadlo. Dokonce jsem se dneska naučil ve znakový řeči kuře. A to se řekne takhle.